Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Starfield a dneska se pustíme do hlavního příběhu s tím, že já už mám tady nakliklej questíček, odcestujte do města Aquila, takže na to se podíváme, uvidíme, co tam najdeme a doufám, že nás to posune na nějaký vyšší level, protože co si budeme, chci trošku vylepšit loď, takže potřebujeme pointíky. Tak, nakopneme lodičku, dáme něco málo do hyperskoku a ono to kousíček bude, ono by to mohlo být dokonce na 2 skoky, uvidíme, jak to bude vypadat, počkej. No hele, ale vypadá to, že mi to dá, jo dobrý, paliva máme dost, takže nevidím v tom problém. Krásný zážeh. Tahle ta animace je moc fajn. To se mi moc líbí. Aha, jo, klidně mě prohledejte. Všechno v cajku? Díky moc. Tak, hele, přistaneme v Aquile. Já tu planetu nemám proskenovanou, jo. To se mi nezdá. Tak já tady nebyl, takže asi tak. Ty vole, to je kolos, to jsem trošičku přepísk. Tak já doufám, že tady bychom se mohli dostat třeba k nějakým dalším částem lodi, kde by tady mohl být nějaký vendor nebo takhle. Dobrý den. All right, we're here. You ready? Because once we get started, I'm going to be riding your tail till this is over. OK. Nejdřív si tady chci zařídit pár věcí. Tak, pěkně tady počkej a já to tady nejprve trošičku prohlídnu. To máme tohle. Obchodní úřad. Mají u sebe 5 litříků, hele. Což bych mohl... Mohl bych tady něco prodat. No. Dobrý den. Co děláš ty? Hele, technik. They'll cause plenty of havoc if left unchecked. Jasně. I'm sure you can find something you like. Wow, ty vole, to vypadá dobře. Jako sorry, ale to fakt vypadá hodně dobře a takový mega motory. A to je loď. Ačko, reaktor Ačko, nebo třída A, takhle. Ty vole, to taky není zrovna prcek. Aha, to je spíš takový na přepravu. To je takový obyčej, něco jako teď mám já. Pěkný motory. Ty zatím nemůžem, protože to je řada B, no. Takže doufám do budoucna. Díky, kámo. Měj se krásně. Tak, jdem to tady trošičku obhlédnout. Dobrý den, dobrý den. I have something I need to discuss with you. What can I help you? Okay, co zas chceš? Remember our last conversation when you told me the artifacts made you feel like raw energy was coursing through your veins? Well, it got me thinking. So I dove into our archives and started looking through Constellation's older journal entries. Just because I wasn't familiar with the experience you described doesn't mean the same might have been true for my predecessor. Okay.
Ale tady ten rozhovor už jsme probírali, ne? No. Other than you and Barrett, there were no records of direct encounter. I have to admit, though, I did get more than a bit. Oh, well, sure. OK, protože tady o tom jsme se bavili, tak nevím, proč to chce probírat znovu. Hej, co je? I need to inform you, we've got some trouble at Gal Bank. Folks might be in danger, so you may want to steer clear. OK, budu na to myslet. You might be able to help out? You could talk to the marshal. Truth is, last I heard, things weren't going so good. OK, hele, vedlejšáček nějaký. Neprodlená práce. Dobře. Máme bar. Tamhle si něco děje. Vydrž, hned tam čouhnu, jenom se ještě zastavím tady. Dobrý den. Ukaž, co máš na prodej. Tak, nějaký zbraně a nic moc. Mě spíš by zajímaly nějaký poznámečky. Základy oprav lodí. To nevím, jestli k něčemu je. Nějaký surovinky tady má. Tyhle má to docela dost. OK. Ale nic moc zajímavého, abych pravdu řekl. Takže podíváme se, co se tady řeší. Hej, šerife, nebo maršále. Vypadá to, že by se vám hodila pomoc. Aspoň mě vyslechněte. Talk fast. I wish I could say you were wrong, but I'm backed into a corner here. Some folks from the Shaw gang tried to rob the place, but they got spotted by a guard. They took everyone inside hostage, and now they're keeping a watch so we can't move against them. They're using the intercom to communicate. No. They won't talk. Nějaký požadavky? Say they don't trust the badge. They want a neutral negotiator. In other words, they didn't have a plan for this, so they're stalling while they come up with one. Možná bych je mohl přivést k rozumu. All right, I'm willing to allow that. But a few things first. Pojdej. Say what you have to, but whatever they ask for, there's no way in hell I'm giving it to them. Also, there are lives at stake, so don't get cavalier. Find out what they want, and then report back to me. I sincerely hope you know what you're doing. Prosím tě, buď úplně v klidu. Jo, přesně, posíláme vyjednavače. Jo, jo. We'll cooperate when we get what we want. So tell me, stranger, how do I know you're gonna deal straight with us? Hele. Přesvědčování. Nejsem tu na ničí straně. Tak to není dobrý. To vyjednávání je docela zajímavý. Já ho vlastně musím těma možnostma přesvědčit. Nechceš ho tam tu vypadnout? Jo, tak to nevyšlo, OK. Drop the hostages off somewhere safe in the system.
After that, we'll radio back where they are, and the Marshal and his crew can come and get them. But if anybody follows us when we break orbit, we start shooting people. Got it? No. Hele, mohlo by to chvilku trvat. Freestar Rangers have got ships. They can give us one of them. This whole damn job's gone wrong. It was supposed to be just a quick hit. Clean and simple, you know? So let's all try to keep our heads, yeah? Because my guys, they're going crazy in here. I don't know how much longer we can last. Okay. What do you mean? Hele. Ty vole, já v tom vyjednávání jsem hodně špatnej. No ty vole, mně to vůbec nejde. OK. No ty vole, hele. Jako to vyjednávání mi vůbec nejde. Jako uhod jsem jednu. No, ty vole, tak to úplně neklaplo, co si budem. Jo, super. Those guys are scared. I can tell. I heard every word. He's talking too loud. Sign of fatigue. All that fear and exhaustion are taking a toll. They're not thinking straight. No, mě u toho vyjednávání, kámo, taky ne. Čas na vyjednávání skončil. Musíme něco udělat. But there were only ever two ways this could end. You've already ruled out one of them, so that leaves us with only one option. We have to free the hostages by taking out their captors. Problem is, they're keeping me and the guards inside at all times. If we try to move against them, they'll see us coming. You'd be willing to do that? Jasně. You've got guts, that's for damn sure. I can't deny that you're right, though. They might not see that coming. Now, I see two ways we can play this. You could ask to see the hostages. Once you're inside, you can make your move. Nebo... If you're quick, I think you can take them out before they have a chance to respond. But you'll have to shoot to kill. There's also a back door. Most of their attention's focused out front here, so they may not be watching it as closely. This key should unlock it. Děkuju. Hele, asi půjdu zadem. Už jsem s nima vyjednával, to mi moc nejde, takže asi to vezmeme tady zadem. Já jsem čekal, že půjdu někde vrchem, ale jdeme dovnitř. When you have a moment, I'd like to speak to you. Tou bouchačku. Tak, ještě další. Dva jsou dead. Tady ten desert, nebo co to mám, tyjo, to je docela dobrá bouchačka. Počkej, co máte ještě tady? Já jsem je vůbec ne... Ženská, jsem tě málem střelil do oka, ty vole. Sejtík. Sem se určitě vrátím. Dobrý. Tak vykoukni.
Ona, tato zbraň má jednu velkou výhodu. Já vám to hned ukážu. Ona má elementární poškození, náhodně způsobuje žíravé, radiační, jedové a zápalné poškození. Což jako, sorry, ale prostě to je strašně good. Tak, hele, tady máme sejfík. Já si ho dovolím odemknout. Je to trošku blbý, ale přece jenom jsme v bance a svedeme to na ně, co si budeme. Takhle by to teoreticky mohlo být. Nebo taky nemohlo. Tak. Počkej, ty vole, tohle je nějaký zapeklitý. Tohle to určitě nebude. Takhle. Dám takhle. No sakra. Je takhle. OK. Sakra. Dneska není můj den. Kredity si vezmu, lékařský balíček a tohleto si taky vezmu. Může se hodit. Máte tady ještě něco zajímavého? Nejlíp volně položeného. Je to banka, tak snad tady něco... No rádo se stalo, kamaráde. Ale vydrž chvilku, ještě to tady musím trošičku prohlídnout, že jo? Co je to krádež, ale nikdo mě nevidí a co oko nevidí, víš jak. Now I have two heroes, Solomon Coe and you. Je tady ještě něco, jako počkej, skříněk je tady dost. Ale blbý je, že oni tak nějak všude na mě vidí. OK, hele, já tu banku asi vybírat nechci, tady všude jsou kamery, takže víš jak. Tamto jsem si vzal, to je v pohodě. Ježiš, to byl divný pohled. The Shaw gang's making. I heard the fight. The hostages, are they safe? Jo. That's good to hear. Those people aren't just citizens of the Freestar Collective, they're like family. We all are. As for the Shaw gang, we'll grieve for them too. Here, you've more than earned this. You got us out of a tough spot. You did it with courage that's not common. As a matter of fact, you might just be Freestar Ranger material. If you're interested, head on over to the Rock and ask for Emma Wilcox. She handles the new recruits. 3800? Hele, to si myslím, že vůbec není marný. Jo, tohle to je skála. OK, ale já se tady nejprve chci podívat, co tady mají zajímavého.
Já jsem sakra tam mohl si od nich vzít ty zbraně. Nevadí. Co máš na prodej? OK. Ale nic moc, abych pravdu řekl. Nějaká munička, to úplně nepotřebuju. OK, díky, bylo radost s sebou obchodovat. Tak hele, mrkneme na questíky, tohle to byl takový vedlejší, který... OK. Jasně, tohle to je... na ty Freestar, že bychom se k ním přidali. Což by nemuselo být úplně blbý. Jasně, už máme 2, OK. První kontakt, světlo v temnotě. Hele, já bych se možná pustil do těch ostatních questíků. Uvidíme, kam nás to zavede, protože přece jenom pár questů tady je docela zajímavých, těch vedlejších. Takže proč se do... Sakra, proč nemůžu jít? Proč se do toho nepustit? Mám se vrátit k lodi? Já ještě nevím právě k jaký frakci se přidám. Hele, lodička. Taková, co jsme měli. Nebo to je ta naše vlastně. Ještě nevím úplně, ke komu se chci přidat, abych pravdu řekl. Tady těch frakcí je několik a nevím ještě, no. Možná se přidáme úplně k té první, nevím. Když tak mi určitě napište, ke který frakci byste chtěli, ať se přidám. Nemám s tím úplně problémeček. Takže, ukaž mapku. Já si myslím, že se budeme trošičku vracet. Ne, počkej. Další systémeček, OK. Jdeme trošku po vedlejších questech, ať to tady prozkoumám. Hele, co je tohleto za loď? Neidentifikovatelná loď. OK. Aha, myslím, že to nefunguje. Teď jsem to říkal. Zadokujem a uvidíme, co tam bude. To, že bychom si lohli novou lodičku, kterou bych pak třeba prodal nebo rozebral. OK, na lodice. Jo, co pro mě máš? Remember our last conversation? Jo. Well, just because I wasn't... Hele děvče, o tady tomu už jsme se bavili několikrát, prostě neotravuj mě tím. Jo, jsem člověk. It's just that we weren't expecting to find life, let alone human life out here. We thought we were the only ones to leave Earth. Nope. Imagine being cut off from humankind for that long. How terribly frightening that would be. Perhaps we should greet our guests. Of course. No, ten nevypadá moc věrohodně. This is Security Officer Bomani Reader. And this is Dr. Mabuti da Costa, one of our elders. A pleasure to meet you. Nazar. I see. As you may have presumed, we're in a bit of a bind. Our ship has finally completed its near 200-year journey from Earth, only to find our new home seemingly colonized by, well, we don't know. Communications haven't been successful, so your arrival is fortuitous. Jo, trošku vám to v tom chrčelo. A middle person between ourselves and the others. Oh yes, of course. Where are my manners? Now then, please follow me. There's much to discuss first. We'll speak more on the matter once we reach the bridge. Okay. Dr. Costa, you may return to your quarters if you wish. Discuss. Thank you, Captain. I will follow you to the bridge. Zarach jsou trochu divný, bacha na ně. Máte tady něco, co by se dalo zpeněžit? A
zrovna dvě věci, které bych potřeboval. OK, kolonizační loď, jo. Researched a number of scientific scenarios: climate change, asteroid impact, nuclear war, global pandemic, and more. Each scenario showed the likelihood of an extinction level event to be within 50 years. He fully believed Earth was destined to be rendered uninhabitable. We've always assumed that's what happened. So, he gathered the best and brightest he could find, built the Constant, and set a course for this planet here. We were told that it was the largest, most advanced ship ever constructed on Earth at the time. If you can believe, entire generations have been born, lived, and died on this ship. It really goes to show that there are no limits to human ingenuity and perseverance. Just because our equipment's old doesn't mean it won't work to take down troublemakers. Ale prosím tě. We've got strict rules around hele, mají to tady pěkný. We should have a talk when you have the time, of course. Tak povídej. Let's talk. Now that you're here, I can finally give my crew a chance at a new life. Well, as I mentioned, we've been unsuccessful in communications with anyone up until you arrived, though not for lack of trying. But since you're asking, maybe you'd be willing to be a sort of diplomat between us and them as we attempt to resolve our situation. Does that sound agreeable to you? Tak jako můžu, že jo, ale co mám udělat? There's a settlement on the planet below, meaning people were here before us. You see, we intended to settle here, but we assumed that they intend to defend their claim given their presence here. We'd like you to go speak to them on our behalf and help us negotiate a solution, preferably one that favors us. Hele. Co mám říct? Make no mistake, this is our planet, and we intend for them to see this our way. So, speak with their leadership and see if you can negotiate a solution on our behalf. Preferably, get them to see things our way. Report back to me and let me know what they say, and we'll go from there. OK, udělám to. And Godspeed. Udělám to. Takže, máme promluvit s nějakým náčelníkem, což se musím asi vrátit zpátky na loď. Dobrý, já už trefím zpátky sám. Tudy to nebylo, dobře, trošku jsem odbočil špatně. Ale jako obří loď a jako fakt se mi líbí. Nějaká strojovnička. Lidi, já jsem maličko zabloudil. No sakra. Haló? Jo, tudy. OK. Jak říká můj orientační smysl. Moc mi to jde. Neboj, nezměním to. Tak zavolením jenom projdu. Proč se mnou furt chce mluvit? Já s ním se bavit nechci, ona furt probírá to samý. Já maličko odletím. Abych do nich třeba nežduchl nebo tak něco. Tak, ukaž tady tu planetku. Proskenujem. Co to je? Litium, cesium, OK. Hele, tady máme přistát, takže přistaneme, pokecáme s nima a uvidíme, co po nás budou chtít, nebo jak se k tomu postaví, no. OK. Paradízo. OK, rovnou vysedneme. Hele, já možná mám jeden point, ne? Nebo rozdělili jsme ho? Rozdělili. OK, škoda. Myslel jsem, že něco tady bude. Tak, my tady máme pokecat s nějakým cápkem.
Dobrý den. We try to stay out of the guest way, but we are always here if needed. Jo, mluv si. Dobrý. Jo, tady se dalo jít přímo. OK. Welcome to Paradiso. Jiro Tsukiyama at your service. Nazdar. Do you have a security concern, or is there something else I can help you with? Something I can help you with? Mohl bys. Jsem tu, abych promluvil jménem lodi na oběžné dráze. It has a name. Good. Then you're already familiar with the situation, I take it. Do you know what they want? Vím. Interesting. We obviously have no records of a colony ship claiming this planet. Whatever the case, you'll need to speak with Oliver Campbell, the CEO for the Paradiso Group. He's in charge of bringing all formal decisions before the board and helping to make calls on them. I'll let him know you're on your way. Jo, jdu hned k němu. Kde to je? No, ale tady to nevypadá vůbec špatně. Takový letovisko letní. I'm here to help if you need it. Já myslel, že to je socha. Tak, dobrý den, já jenom procházím. Hele, co tady máte? Počkej. Welcome to Paradiso gift shop and convenience. Where should we begin? No, sakra, tebe ta práce zbaví, viď? And before you ask, there aren't any discounts, so don't even try to argue with me. OK, ukaž, co máš na prodej. That is what we do here. Sell things. Tak, má u sebe 2,5 litru. To není moc. Mám něco, čeho bych se chtěl zbavit. Já si teda popravdě nemyslím, ale radši kouknu. Hele, mám tady nějaký pívany. Někde jsem zahlíd. Tohle to si klidně vem. To si klidně vem. Míčko si nechám. OK, nic víc nemám. There you go. Ježišmarja. Tak. To je u ní je vidět, že jí ta práce vážně baví. Dobrý den, můžu dovnitř? Jo. Oh, you're the one they're waiting for then. Jo. Do you need anything else from me before you meet with the board? Nějakou kávičku? Sure. Have fun in the shark tank. And don't worry, even they call it that. Děkuju moc. Dobrý den. I just feel that we should be focusing on the natural beauty of this planet, not our amenities. I am. And you must be the diplomat Jiro told me about. Welcome, ciao. welcome. Normally I'd offer you an all-inclusive stay at our resort before we spoke. But given the circumstances, I'm going to cut to the chase. We've got our friends, the aliens, up there causing all sorts of problems for our resort. You like that? The marketing team came up with it. The thought is, if we can't get rid of them, it might actually attract more tourism. Come see the aliens! Krásný. Hele, kámo, pojďme hned k věci. Being direct then. Good on you. So, what do you know about this dodgy ship I'm hearing all about? Well, that's something. To je pravda, nic víc nevíme. Shame we can't just tell them kindly to bugger off. Something tells me that's not going to work. Now, tell me, what are we going to do about it? Give me some proposals, people. I need something to work with here. We could offer to resettle them here. There's more than enough space. They could stay here, temporarily, but it'll cost them. Quite a bit, too.
They'd need to work off all their debts before being allowed to leave. Maybe not. What if we help them get out of here? Outfit their ship with a grav drive so they can find a new home. To není blbej nápad. We could even lend our engineers to help and give their captain an updated star map. What do you think? Sounds costly. We can't absorb that cost, and it's unlikely they even have compatible currency, let alone enough for the transaction. Someone else would have to foot the bill. Oh, I swear this would be a lot easier if they ceased to exist entirely. Anyway, Seema's got the right idea. Either works for me. Just tell me what you want to do. No. No hele, tyjo, tak teď docela přemýšlím. Oh, I didn't say that specifically. This would be a mutual contract for room and board in exchange for services rendered. Takže sluhové, jasně. How long this arrangement will last, given the substantial costs we'd need to take on in order to accommodate them here, including their continued room and board. But this may save spíš otroci, abych tak řekl. long term, as we'd be able to let go of some of our current paid staff. Super. It's not our responsibility to bear the brunt of that cost. We're being more than generous by offering the use of our engineering team to help install it. A custom grav drive can't come cheap, and I assume they have neither the monetary means nor the connections to get a hold of that kind of technology. That leaves the only other party in this negotiation. You. Super. Hele, myslím, že jsem se rozhodl. Will you be taking to the good captain? I assume there's a captain? No. Možná ten gravitační pohon. He's the best in the business. If anyone can retrofit a 200-year-old ship with a modern grav drive, it'd be him. We'll coordinate our engineering team with his when you return, though you may have to help the Constance engineers prepare for it on their end. Good luck. Protože tady by otročili. But if it's any consolation, I think you've made the right choice. Děkuju, to mi pomohlo. Of their vessel and relegating them to a life of servitude, I'd say this is the best chance they've got. Jo, taky si myslím, tady by prostě makali, že jo, za jídlo, za ubytování, nic to by neměli. A takže to mi nepřišlo úplně fajn, prostě by je zotročili, že jo. Takže, do lobíčka. Jo, takže si myslím, že když jim pomůžeme s tím pohonem, že odsud vypadnou na jinou planetu, a tam se určitě budou mít mnohem líp. Jo, mám skvělý den. Díky za uptání. Tady má nějakého pěkného robota. Viátor. Počkej, nemůžu tady něco střelit? Já to ale u sebe asi moc nemám. Tak, hele, ukaž mi zdroje, kdybych měl u sebe nějaký železo. Nemám. No to si děláš srandu, já jsem nenatěžil, jo? Jo, jasně, já jsem se tam totiž nestavil. Mezi epizodkama vybrat naše zásoby, naše železné zásoby, abych tak řekl. Takže jo, odletíme nahoru, zase do lodě. Ježíš Maria, já se s tebou bavit nechci, můžeš mě nechat na pokoji. Hrozná ženská. Looks peaceful from up here, doesn't it? Tak, kde pak? Počkej, to je tahleta loď, ne? Proč mě to vede úplně? Tak, zadukujem.
200 let sem letěli. To je hrozný. Something for you when you have a moment. Dobrý den. Never seen a ship like yours before. Kde máte kapitána? Počkej, já to nemám zakliklý, to se mi nezdá. Jo, aha, já musím jít do toho hopetechu. Počkej, a to je teda kde? Já jsem myslel, že to bude tady na lodi. Sakra. Jo, to je tadyhle. OK. Dobrý, takže jo, vrátíme se do lodě. Já jsem myslel, že s nima musím nejprve pokecat. Zase jdu blbě. Tudy taky ne. Že by tudy... Ne. Ty vole, já jsem zase zabloudil, jako... Hele, nedostanu se tudy k dokům. Jo, tak to vypadá, že ne, takže sakra, jsem úplně se ztratil. Výtah. Inženýři. Tady dolů, super. Já tady ty dveře vždycky mysnu hrozně. Nikdo se nekoukal, dobré? Tak, teď se můžeme vydat na tu planetku, kam potřebujeme, do toho jiného systému, a ten máme tady. Nastav kurz. Počkej. Jo, pojď. To je úroveň 30. Tak, teď už to jde. Já si budu docela koukat, no, jak teď zmizím. Nějaký skenováníčko? Klidně můžete. Povlo Station. OK. Tak, ale já potřebuji přistát. Proskenujeme. Nikl, uran. Dobrá, hele. Tady potřebuji přistát, takže přistáváme. Necháme tam vyrobit ten hypernesmysl. Zajímavá lodička, to napravo. Prosím tě, co furt máš za problém? Jo, vzpomínám si, ano, vím. Jo, takhle. Well, there's no reason to be jealous. They were just, I don't know, different times.
Aja was the one that taught me the ropes at Constellation and took me under her wing as her protege. Now that you mention it, you're probably right. Either way, we logged quite a few interesting discoveries together. Honestly, it wasn't so much what Aja and I discovered in our travels. It was the journey that was memorable. Super. S tím se dokážu stotožnit. For me, it was all about the quieter moments. There was nothing quite like sitting back and watching space bend while listening to Aja spin vivid stories to fill the time. Oh, I find that sort of cozy isolation the best way to really get to know someone. At this point, I'd say you've graduated from protege and moved up the ladder. A bit. You know, all this talk about Aja reminds me that my time with her was a gift. I miss her dearly. To fakt zní, jak když je mrtvá. Living on Porima 2 now, I think. Aha. Come to think of it, if we're ever out that far, perhaps we could pay her a visit, and I could make proper introductions. Well, I don't expect you to be a carbon copy of Aja. Just be yourself. You see, it's clear that we share the same hunger to discover what's out there. And that, well, that's what intrigues me about you. Super. Zaflirtujeme. I don't know if I deserve to be that close to anyone right now. If you knew about the things that I've done, the way my life's unfolded, I think your opinion of me might change. Please, give me some time. I have to go. OK. No, hele, zkusili jsme to. Takže. Tady zase máme prodejnu. Rangers. Dobrý den, tady se zdržovat nebudeme. Já bych docela rád udělal tady ten questík totiž. 200 let starou loď vybavit hyperskokem. Dobrý den. Dobrý. Nic. Asi ne, i když možná neprodáváš něco zajímavého. Give me your invoice. You got the financing set up already? Oh, a potential customer, huh? Yeah. Well, what you need to know about our ships is they're from stern about, built for reliability. Other star yards might got glitz or some weird crazy lines. With Hope Tech, you get people that care about you making that 300th freight run safely and on time. Super. A smart person chooses substance over form every time. Sound familiar? So what are you in the market for? Ukaž mi lodě, který prodáváš. Wow. Tak to je jiný macek. To byl takový big motory, ne? Jo, ještě větší, jasně, ale takový podobný typ. Jo, tohle, co to je? Vypadá jak nějaká těžařská nebo něco, ale má to obří náklad. Beru zpět, ta leta má skoro 2000, ale to už fakt vypadá jak nějaký dopravní mamut. To má i takový zajímavý kokpit. Star Semi. No, jako pěkný lodě. Hope Tech never sleeps. Jo, tady si můžeme upravovat loď. OK. No, jdeme nahoru. O, ty vole, takový motory. Dílnička.
Jo. Počkej, to mě chceš okrát nebo co? Dobrý den. No, that wouldn't work. The O2 needs enough capacity for the whole ship. Sure, that sounds like me. What can I do for you? I'm a little busy, but I think I could spare some time. To je od tebe milý. Poslal mě Oliver kvůli gravitačnímu pohonu na starou koloniální loď. Oh, you should have just said that. Teď to říkám I can hned. help you. Oliver sent a courier ahead of you. I did some research on ships from that era, and I have a decent idea what we're dealing with. So grav drives didn't really take off until after the ship was built. But I've got access to an ancient grav drive that looks like it could be compatible. With some minor adjustments. It's in good shape too. Parts not cheap though. Neither is the labor. Just pay the combined cost of parts and labor and it's yours. OK. Kolik? 40 000? Kámo. Wait, we still have business to discuss. Jo, proberem hned, já jenom do sebe něco loupnu. Protože já bych tady měl mít nějaký tabletky na přesvědčování. Tyhle. Tak, teď si jdeme pokecat. Hello. Right. Jo. Zkusíme něco trošku vyjednat. Hele. To je pravda, viď? No jo. Aha. No přesně. I mean to rethink this. Tell you what. Sounds like this is for a good cause. While I can't give you the part for free, I won't charge you for the work. Super. 25 000. Ale jo, hele. Prachy prostě nějak vyděláme. 25 litrů. Fajn. Je to pro dobrou věc. Počkej, já jsem nějak nestihl, co po mně chtěl. Jo. A já na to určitě nemám money, že jo? Já mám 23 litrů. Kámo, ty chceš 25, dobře. Něco málo prodám. Hele. Jo, tady prodávat nemůžu. Já potřebuji 2 litry. To prostě někde vyšaším. Tak, co pak máme tady? Tady mám něco u sebe a případně já bych chtěl z lodi něco prodat. Takže, mám tam nějakou rotačáček, ten bych si docela rád nechal. Munici. Jako to za moc neprodám, to je skoro nic. Přilba, tu střelím, nepotřebuju. Nějaký hadříky. No hele. Tady toho mám málo, ale prodává se to draze. Méně zdrojů, ale stojí to raketku. Dobré. Části lodi určitě nestřelím, tohle to střelím. No, už se k tomu blížíme.
Ještě, že sbírám každou hovadinu. Už mám 25 litrů. Jablíčka. Dobrý. Máme přes 25 000, sice budu úplně bez peněz, ale víš co, to se nějak prostě vyřeší časem. Přepadnu třeba nějakou loď nebo něco a uvidíme. Things for you. You ever check out the prices at Hrajeme? Furt to není 40. Oh, we could save valuable weight, as you know. I'll throw in the labor for free. Super. You're done right it is. I'll get to work on it right away. Pecička. I recommend you go back to the ship and ask the captain to prepare for its retrofit. Standard stuff. I'm sure they have an engineer on board to help. We'll send the part along when it's ready and install it with the help of Oliver's people. Pleasure working with you. Jo, kámo, mě taky. Připravil jsi mě úplně o všechny peníze, co jsem měl. Nevadí. Jak říkám, je to za dobrou věc a 25 litrů. To nějak vyděláme. S tím úplně strach nemám. Tak, kudy se odsud leze? Tady? Hele, tam je taky jedna loď a vypadá nepoužitě. Ne, nebudu jí krást. Tak se dáme, přeletíme zpátky k té lodi. To jsou 2 skoky, takže na pohodičku. Tak. Jsem nechtěl dát. Jsem zvědavý, co nám to řeknou vlastně, teď jsme se jich ani neptali. Jak budou reagovat? Co ta kapitánka na to? Tak, na lodice. Prosím tě. Jo, dobrý. Can't tell you how many times I've had to make do with inelegant solutions to complex technical problems. Jo, já ti věřím. I was hoping to talk to our visitor from outer space, and here you are. Welcome. I have a million burning questions, but I won't overwhelm you. There will be plenty of time for that later. Please, indulge me just a couple. How did you do it? Did humanity finally discover faster than light travel and eclipse our poor old ship? Jo, máme. I knew it. It's incredible. I read about this technology in our archives from Earth, but it was only theoretical back then. Amazing! I'll have to learn more. Oh, I've got so many questions, but I'm being rude. I haven't even given you my name. Chief Engineer Kazemi, but you can call me Amin. And I might add, I'm one of the reasons we're still floating out here today. Yes, of course. Anything for my new friend. Mám ti připravit, teda pomoct s přípravou lodi. What grab drive? Just joking with you. The Paradiso engineers filled me in. Okay. Absolutně netuším. Let's see what we need to do. All right. This will be fun. And hopefully there will be no explosions in the process. I have just received word that the drive is here. Ready to get to work? Okay. Jsme připraveni, nebudu se ptát na ty exploze. I need you to help me make while I set things up on my end. First thing I need you to do is reroute the power from the port turbo pump to the auxiliary cryogenic radiator. Then turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Last, you'll need to decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. Got it? Let's hop to it. V pohodě, vole, rozuměl jsem ti každý slovo. Takže, cože mám dělat?
Přístup povolen. Kámo, já jsem úplně zapomněl, co mám dělat. Z levobočního turbočerpadla do pomocného kryochladiče. OK. Přesné napájení. Semhle, ne? Super, dobrý. Tak, to bychom měli. Tak musím tady něco udělat. Ale můžeš mě k tomu pustit? Jo, dobrý, tady už zase nevím co. Takže. Úniku plazmy na 5%. Nastavit inhibitor úniku plazmy. OK. Jo, tak to se nedělá tady. Uděláme to postupně. Kámo, vypadni o to. Super. A poslední věc. Teď u toho stojí, proč to neudělal? Kryty magnetických přírůvových trubek. Teď nevím, co s tím, vole. Tak ještě jednou. Odpojil kryty magnetických, jasně. Nelze dokončit pokyn. Tak ale jako počkej sakra, tohle to je nějaký složitý. Nastavit to máme a odpojit kryty magnetických do sestavy pomocných modulů. Jasně. OK, máme, easy. Teda, no. Looks like everything is good to go, both your end and mine. Can you go inform the captain while they're finishing the installation? Thanks. OK, informovat kapitána, to udělám. Tudy ne. I wonder what else is out. Já jsem tady asi zabloudil zase. Aha, tudy ne. Já jsem se ztratil. Jako ono to nebylo těžké to tam vyřešit, ale prostě já jsem si fakt nepamatoval, cože s tím mám dělat, jo. Inženýři. Command Bay, to je ono. Jo, a kdybych si četl, kam ta cesta vede, bylo by to mnohem jednodušší, že jo?
Čus, kapitáne. We didn't believe anyone would be out here, but I'm glad for it. Well, well, it would appear we have the means to go nearly anywhere now, thanks to you. The engineers even upgraded our communications equipment so we can speak with passing ships. Turns out it was a pretty easy fix. Thank you again for all you've done. Super, žádný problém. Jsem rád, že to vyšlo. Payment. I hope that's not all you care about. It's not enough to help a ship full of poor colonies. Ne, nestačí, mě to stálo 25 000, holka. Still, you did help us. We don't have much to spare, but I'm sure we can find some way of repaying you. Okay. No. Ona mi dala samej bordel. Fotbalový míč a takovýhle. No ty vole. To si děláš srandu, jako co jsem dostal za bordel. No ty vole, snad to aspoň dobře prodám. Měl jsem jim jenom poděkovat a nechat je na pokoji. Padni kousek. Takový haraburdí. No tak to se fakt nepovedlo. Oddokujem a doufám, že už je nikdy nepotkám. Jsem tu loď měl obsadit radši. Super. Jsem moc rád, jdeme od nich dál. Tak co máme za další questík? Tohle to máme. První kontakt. Světlo v temnotě. No, nebo tohle. To taky vypadá dobře. Nicméně, já to tady pro dnešek zapíchnu. Doufám, že se vám epizoda líbila. Pokud ano, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli ještě nemáte. A my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.